Kapitán Blah, kriminálka. Erika Bláhová, poštovní doručovatelka. Potřebujete něco? Nebo si tady tam budeme poměřovat průkazky? Já mám odznak. I policajt se může zamilovat. Tak já jsem tě taky nejdřív nechtěl za parťáka, veď? Musel jsi mě dobejvat chvilku. Ale musí zůstat ve střehu. Někdo chce pálit hrát staviště. Odhodlaný vyděrač. Štve spoustu lidí. Který se nezastaví před ničím. To na sebe vraždu moc nevypadá, co? Odznak Vysočina. Premiérový díl v neděli ve 20:20 na Nově.